Ne na mě. Všichni koukají dopředu. Nikdo na mě. Michale, tak. Milá strašidla. Co to říkám? Milé děti. Říkám si, tak taky se rádi bojíte? Ano! Ne, ano, ne. No řekněte mi, kde jste se třeba naposled báli? Já nevím. Slyšit něco? Na chodbě. Někdo se bál na chodbě? A nemáte snad nějaký strašidelný chodbě? Někdo se bál pohádkových bytostí, někdo se bál pavouků. Už nevím, co jsem ještě všechno zaslechla. A já vám děkuju za vaše odpovědi. Doufám, že se vám i naše strašidelná pohádka bude líbit. My vám teď přinášíme pohádku z takového jednoho strašidelného zámku. Jestli se s námi chcete teď po chviličku ještě moc pěkně bát, prosím, tiše poslouchejte, pohádka začíná. Pohádka se jmenuje Honzík, neboj se. Byl jednou jeden chasník, kterému říkali Honzík, neboj se. No to proto, že se ničeho nebál. Jak se tak potuloval po světě, přišel jednou do hospody a prosil o nocleh. To by místo není, řekl hospodský, ale jestli nemáš strach, pošlu tě do zámku. Proč bych měl mít strach? Protože je tam stále slyšet divné hlasy a nikdo se ještě odtamtud nedostal živ. Ráno tam pak chodí hrobníci a odnášejí na márách ty, co se opovážili zůstat přes noc. A to bylo něco pro Honzíka nebojsu. Vzal si sebou lucernu, láhev vína, párek a šel. O půlnoci došel do zámku, sedl si ke stolu, a začal jíst. Potomíte v zámku starý chatrný nábytek, ale i tak si Honzík v zámku sedl opět ke stolu, pozbíral si svých pět švestek, pozbíral si lucernu, láhev vína, párek a začal jíst. Když tu najednou uslyšel z komína hromový hlas. Mám to hodit? Mám to hodit? Honzík odpověděl, jen hoď. Jen hoď. V tu chvíli z krbu vypadla... lidská noha. Honzík. Měl pro strach uděláno, vypil sklenici vína, ovšem zase se ozval hromový hlas. Mám to hodit? Mám to hodit? No, Honzík na to, jen hoď. Jen hoď. Z krbu vypadla druhá noha. Náš Honzík se pokojně zakousl do párku. Ovšem z komína opět zachřměl hlas. Mám to hodit? Mám to hodit? Jen hoď, odvětil Honzík. Jen hoď. Z krbu vypadla. Lidská ruka. No. Ale Honzík, Honzík neboj se, si začal.
začal pískat. Ale aby toho nebylo málo, po chvíli opět z komína zahřměl hlas. Mám to hodit? Mám to hodit? Jen hoď. Jen hoď. A už to byla? Já. Už to byla druhá. A do pětice všeho dobrého, jak si tak Honzík stoloval, opět se ozval hromový hlas. Mám to hodit? Mám to hodit? Hoď. Hoď. Z komína vypadlo, že to vypadá, že se v komínu zpříčilo. Ježiši, já to mám teďka. Komínu zpříčilo. A je... Tělo. Lidské tělo. A pak a k tomu tělu v tu chvíli přirostly ty lidské nohy a ruce a najednou tu stál muž bez hlavy. A opět se ozvalo, mám to hodit? Mám to hodit? Jen hoď. Jen hoď. A z komína vypadla hlava. Ježiši, ta hlava. Z komína vypadla hlava a vyskočila na tělo, přirostla ke krku. A najednou před Honzíkem stál veliký člověk, dalo by se říci obr. No, ale co náš Honzík, neboj se. Zvedl sklenici a povídá na zdraví. A zdraví! Velikán pravil, vezmi lucernu a pojď se mnou. Vezmi lucernu a pojď se mnou. Honzík vzal lucernu, ale ani se nehnul. Místo toho Adam mu nepovídá, jdi napřed. Vem lucernu a jdi napřed. A Honzík na to řekl, ne, jdi ty. No, jdi ty. Ne, ty, řekl obr. Ne, ty. A Honzík opět odvětil, ty jdi první. Ty jdi první. Obr šel tedy napřed a komnatu za komnatou prošel celým zámkem. Honzík mu svítil. Až došel, kde pod jedním schodištěm byla malá dvířka. Otevři, vybídl Honzíka obr. Otevři! Honzík na to, otevři si sám. Otevři si sám! Obr tedy ramenem rozrazil dvířka. A za nimi se objevily točité schůdky. Obr opět přikázal, sestup. Sestup. I ne, jdi první ty, nedal se Honzík. I ne, jdi první ty. Sestoupili tedy do sklepa. A obr ukázal na kamennou desku v podlaze a opět Honzíkovi rozkázal, zvedni. Zvedni. I ne, zvedni si ji sám, řekl Honzík. I ne, zvedni si ji sám. Muž ji tedy zdvihl, jako by to byl jen malinký kamínek. A pod deskou byly tři hrnce plné zlaťáků. Obr poručil, vyndej je. Vyndej je. I vyndej si je sám, pověděl Honzík. I vyndej si je sám. Obr je tedy jeden po druhém vytáhl. Thank you.
Ne, plný kamínku. Když se vrátili do komnaty, kde byl krk, Hovr řekl: Honzíku, kouzlo pominulo. Honzíku, kouzlo pominulo. A upadla mu jedna noha a vyletěla vzhůru komínem. Jeden z těch hrnců je tvůj. Odpadla mu jedna ruka a začala šplhat na hrnce. Druhý hrnec je pro prvního chuděse, kterého potkáš. A upadla mu druhá ruka a šplhala se. Kiki, opět se ozval hromový hlas. Třetí hrnec je pro všechny odvážné a statečné, jako jsi ty. Třetí hrnec je pro všechny statečné a odvážné, jako jsi ty. A upadla mu druhá noha. Takže nyní již před Honzíkem seděl jenom samotné tělo. Bez nohou a rukou. Ale i to tělo teď povídá. Zámek teď patří tobě. Zámek teď patří tobě. I oddělil se trup. A vyletěl. No tak již tušíte, že na zemi před Honzíkem už se teď válela jenom obří hlava. A ta hlava, useknutá hlava, povídá: Zámek patří tobě, protože páni tohoto zámku nyní již na dobro vymřeli. Matěj. Zámek teď patří tobě, protože páni tohoto domu již vymřeli. Hlava se zvedla a vyletěla. A od té doby Honzík Nebojsa spokojeně žije a vládnou na svém zámku. Slaví narozeniny a je to Milošek Kapol, Miloboč k nám.
občerstvení, i strašidla zveme samozřejmě. Takže se na to vrhněte. Ale prosím vás, stůjte, stůjte! Děti! Stůjte! Vzhledem k tomu, že jste všichni po večeři. Žádné jste zdravé! Odeste jste kočové! A není zdravé se na to spát. Dejte si opravdu jenom trošku. A zbyde nás to na snídaní, pak si to můžete snít. Mám jako zimní svetry a tak.